jsou povolené cheaty. Tak co, Mena, jdeme na to? Doufám, že ne, jako, nebo... Dobře, dobře. Aha, Jirka paří, dobře. Ty jsi odpalil borce granátem, to si děláš prdel, ne? Trošku lagy? Ne. Kolik máme ping? 69, to by mohlo jít. Mhm. Tady byl docela masakr. Tady já ležím, no. Tady jsem si lehnul, no. Ty vole, aha. Hm. Ty nemůžeš převzít kontrolu nad tím botem, to bylo v tom, že se rizikou. Jo, aha, jde to. No počkej, jde to. Jo, jde to, nebo to nejde? Jde to. Fakt? To je v tomto, jo? A jo? Ečkem, ečkem. Hezky pěkně. Jak se to hraje, že ty vole? A bacha, mané, mám u sebe ty vole týpka nějakého, jo? Bacha na mě. Bacha na tebe, jo? Bez bacha. Mena, víš, že z tebe teďka dropuju medky. Mena, tobě to nelaguje vůbec. Mě to, ne, mě to laguje. Ty máš internet v prdeli. Jo, hm. Ale Mena, bez těch botů normálně podal medky, tak Half-Life-u. Neuvěřitelné. Mena, prosím tě, nážená prostředku na mydlu, jo? Poslední. Nice one. Proč potřebuješ jo, na takové zvuky? Jo, pak podaj matky ty rom. Šikova noha, to jsou sráčoviny. Fakt, Mena. Dobře, ty. Aha, pěkně. Hello, buddy. Auto Ludera, ty seš děvka. A jo, fakt padají ty metky. Jsi vždycky kaprostři, vole. Proč? Že se nestýdíš, vole. Tell me, proč? Aha, vypo, dobře. Druhý vypo, vole. Ten tvůj... To je taky děvka, vole. No, no, sráč. No to nemyslíš vážně. Černáci arabáči praši budou zpívat, vole, to je. Mena, tady jde nastavit ten, tady jde nastavit normálně ten drát, abyste mohli vstíhnout v té poslední sekundě, to nějak zvíš hoře. Jo, jo, jo. Jo. Půjdem, Benečku, spinka, nebo... Já už teď, můž tady taky pobíhá psí, bratře, tak až to bude štět. Tady borec prostě přes flash... Šedá já v pohodě, jako... Tomu nedělá problém, do křich tomu praskne flash a nic. Nevidět, že jako to cheatování je velice populární, no. Nikdo neumí hrát z toho. Děti zůstanou děti. Na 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 na.
Jména Arctic Avengers. Ale je to tak, no prostě na této, jako... Na této mapě jsou nejlepší Arctic Avengers, že? Ježišmar, co to bylo? Play. Dobře, no, tak si potřeba slyšet tady ten zvuk play, no. Já mám ty lagy na strašné, jako, ale teda dneska ten internet stojí fakt za vyliš prdel. Jo, na toto jsme chodili do herny, by the way, jo? If you remember. Já už vím, proč jsem přestal hrávat. Borec prostě dá všecko, jako do jednoho náboje to nevadí, jako. Lagy. Ty lagy mě serou, víš, to je... Jmena, ty lagy jsou strašné, já mířím normálně a nevidím tě, já prostě ty vole... Dneska úplně. Jmena, bude to na kur... Dobře, ty. A to dáš, ty vole, ještě vidím. Nedám. Oh. Já už vím, proč mě vždycky zabíjíš, když zabiju toho blbouna, tak on vždycky ožije. Tak to pak se nemůžu divit, že a ten jedno kolo, no. Hezky pěkně. Jirka, vole, se nasral. No, ten prostě cheatuje, to jako vůbec nemá smysl jakkoliv vrát jako. Ach jo. Jo, mena, tak dej mi ještě dvě kola, prosím tě, a půjdem spát, víš co. Ten to prostě uběhne tak rychle jak nic, jako. Určitě jo. Yeah. Fakt tím to žeru, jako. Ale vidět, že fakt jako... Asi nemá péro adekvátního, že musí tady si cheatovat ve hře, no tak. Ještě v multiplayeru, tak. Teď se pozná pravý chlap, pičus, jako. Pičus je v pitu. Převez mi nad ním kontrolu, mena. Pohodě, dvě kola jdem. Já jsem taky stejně tady nadšen, když to tak laguje, kurde, víš. Vzal adekvátně. Jmena Pichus je, ty vole, na Ačku. Jde do pitu, jo? Jmena jde do pitu, může žít. Ošel do pitu a vím, no. Zašel do pitu, oba dva jsou v pitu. Jmena, můžeš tam naběhnout, v klidu. Flešni ho a běž, jo? A pojď ještě toho druhého zmrda. Pichus to má na kempi v pitu, defuzuj. Dobře, ty jména, máš ho. Humiliation. Play. Jdu tě trošku má na posily, ať máš motivaci. Dobře děláš. Víš co? Musíme pomoct spravedlivě. Píče, to jsou lagy, jména. Hovno. Jdeme na ně, bratře. Na Ačku to bylo, že? No tak on se furt ten Francouz se furt obživuje. To jako... Jmena v pitu, že zase? To je zbytečný. To zabije ještě, on zase žije jako. Ve stejným kole.
byl dobrý důvod, proč s tím přestat, jako. Já nevidím přes ty hlady, kurva, ne? No, asi nemá smysl s tím natrápit, jedno kolo a jdem, jo? Protože přes ty lagy, to je fakt piči. Lagy, lagy, lagy. First blood. Sniper, sniper. Dominating. Mhm, všichni na bojičku, že jmenem. Jasně. Ne, proč ne? OK, takže to tak. Takže asi tak, no. Mena. Takže Zarec a Mena, díky za hru, Mena, zase někdy zahrám, jo? Dobrou noc, bratře, plavuju a díky. Jo, a rozhodně source. Čau. Čau, bratře, dobrou noc, ahoj, díky, čau.